Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Super, tady je revizní šachta, je povolená? Já myslím, že jo, že to chlapi jenom přikryli, protože... Tady nic není. No vidíte, přece něco pomohlo troška. No. Tady nic není. No ti chlapi to To, protáhli. co se stáčí a vede to kam teda? Jede to za ten baráček, tam je ta čistička. Tak se podíváme do té čističky. No, tady mám klíče. A oni to zkoušeli, ale furt, že to nebylo úplně jako ono. Že se to po chvíli začalo vracet. A Díváme se do té čističky a oni to tam zamkli, tady pojďte zažít. tady je další revizka. No to je ale kanál, no můžete, to nemá s tím asi nic To je společného. dešťovka? Jo. Jo. Tam to bylo prázdné, jako, tam nebylo, to asi není společně napojené. Jasný, no tak může být smíšená, nebo to může být povrchovka a splašková zvlášť. To je jako to a Tak a kde pak je ten asi prvním vstupem, nepředpokládám. asi. A já nevím, jak to, chlapci nám to zamkli. A nevím, jestli ty klíče, co myslíte, to je to stejný. Jo, jinak celý si to nahrávám, tu práci na video, já mám kanál Čistič odpadu, ale já tam nikdy nemenuju, kde pracuju. Já se teda... Natáčím lidi a tak a... Jo, počkejte. Jo, ne, to není on. Ne? Ne, to není. Tak, správně, zasunout, zkusit Taky otočit. prd. No, zkusila jste druhou stranu, doprava. Nechcete to zkusit. Tak ten třetí. Vím, že možná tam dáváte furt ty dva dohromady. Počkejte, já to zkusím takhle. Prčic. No, moje sranda. Že jo? Víte, kolik si účtu za hodinu? Nevím. 3000. Ježišmarja, tak Já jsem kvůli posílal blbýmu, odkaz na ceník. blbýmu klíču, proč to zamykali chlapi? S váma je fakt sranda, pušte mě to, prosím vás. No, Já možná žádný. na to nebudu o mnoho lépe, ale... Takže tenhle máme vyzkoušený. Kurva. Tak jako nemuseli to zamknout, když odcházeli, že jo, když jsme tady. Asi museli, no. Očividně. To je super, ty vole. Já se z toho picnu. Asi předpokládali, že to nebude problém. Je to určitě tenhle ten vstup je první, takže by to měl být on. No je. Teď jsme se tady, to bylo otevřené, že jo. A oni odcházeli teď? Víte co, já ještě jsou tam jedny ty klíče. Víte co? Tenhle ten to nevypadá, že by to byl. Já mám času dost, mě je to jedno. To zase bude prdel. Takže 3 klíče ani jeden k tomu nepasuje. To vypadá, že to jsou 3 klíče od jednoho zámku. Ale od jiného, bohužel. Kvůli mě nemusíte běhat, kvůli mě už žensky neběhají. Ne kvůli vám, tak aspoň kvůli prachům. Protože já jsem myslela, že je to... Budou asi 3 klíče od stejného zámku. No jistě. No, tak pozor, nám to hlavně nespadne dovnitř, dejte si to do kapsy. A jo, tak tady odsud nevyčistím nic. Ne. Ne, tak vidíte tady nějakou rouru, do které bych mohl vlézt, já teda... No, a oni mysleli asi, že to vemete... tam z toho to musím projet, no. Aha. Tady odsud ne. Tak když vás náhodou zaberu na tu kameru, bude tam něco důležitého, musím vás vystříhat nebo vás tam můžu nechat? Mám kanál Čistič odpadu na YouTube, jo, tak jestli chcete být slavní, No to bychom jako nerádi. sleduje to asi 16 000 lidí. Mě byste mohl teda vystřihnout. Tak já přemýšlím, kam to dám. No ono někdy to právě nejde, když tam člověk něco vysvětluje, je to fakt jako důležitý pro to video, aby z toho ti lidi pochopili, co se vlastně Tak stalo. já tady můžeme se jít, já jsem Ale já to postavím tady. Já to dám zatím sem, otočím to takhle a pak si to vezmu na kšilt. Snad to bude dobrý. Tam ne, tam by to bylo v cestě. Takže. Slyšno? Jak jste říkal na tom YouTube? Čistič odpadu. Dobře. Tady si to mám pojmenovat lovec hoven. Ale to jsem zatím ještě neudělal, to mi připadá hodně drsný. Když tady asi nic neuvidím. Ale kdyby to bylo anglicky, tak by to nebylo špatný. Co? Jako lovec hoven? No, anglicky. Hunting? Hunter? Hunter Puff nebo Puff No, Hunter? no, něco takového to by bylo dobrý. Tak je.
4 zpětný, 1 dopředu. No, doufujeme, že to tam půjde, no. Ještě to vypadá, ty vole, že je to plný tuku. Takže zatím je to průchozí. Aha. Tak 25 metříčků včudu. A už se tomu nechce. Štreká kráva. Ty vole. Masakr. Se protlačuju asi betálním bordelem. Je plný tuku. No já tam tlačím 20 litrů za minutu, teď momentálně při 200 barech. A teď vždycky se to tak chvílema zasekává? Ale hlavně já už nemám hadicu, já mám 50 metrů hadice vevnitř a nejsou na koncu, to není jako to je, prostě tady měla být ještě udělaná jedna revizní šachta. Jako začíná to, ale... Jo, to doufám, že to potrubí je udělaný tak, že vlastně, protože já vidím, že to vede trochu do boku, že se to potom stáčí a k tomu se dejme tomu třeba něco připojuje, nevíte někdo, jak to tam je dělaný? to po nás Jasně, dobře. Jo, ale každopádně já tu hadici sem nedostanu, já nemám dost hadice na to. To je štreka jak prase, to jako, nemám. Třeba to myslíte, že to nepovolí? Ještě takhle po troškách začíná, jakoby, že ten tlak Nevím, je tam trýska s předním řezacím paprskem, 4 pohony. Ona není nejsilnější, co mám, ale má řezací paprsek dopředu, takže ano, švihá to tam, já nevím, 2 metry dopředu. Jo, aspoň možná, no, vypadá to, že bude asi nějaký výsledek. Já tam pumpuju vodu, že jo, takže on jak se to ředí, a je tam tuk, už na začátku jsem viděl jenom, že je tam spousta tuku, no. Že protíkli to trubko, tak říkali, že to bude, že to tukové. Ale já nevím, každopádně já se dál hadicí prostě nedostanu. Já mám ještě dalších 25 metrů, ale ne tady, mám to ve skladě, musel být proto a můžu vám, hele, už to valí, něco se k tomu určitě udělalo. Jo, uvolnilo se to, jo. To není možné. A je slyšet tryska, takže to je dobrá zpráva. A tady to, co je nahoře, tak to tady nebylo, jestli se nepletu, to je tuk. No, to je tuk. Jo, slyším trysku, takže já to tam jdu pohudlat a kameru tam neutlačím, to je hrozně daleko, kamera má, nemám šanci. Ta kamera má 40 metrů, ale já ji neutačím tak daleko a nebude mě stejně stačit do konce.
Jo, to už je opravdu extrém. To není potřeba, že jo, protože když se dělá potrubí, tak revizní šachta, 25 metrů další revizní šachta a další revizní šachta, aby se to prostě mezi tím dalo čistit. Ne, tohle to je šílený. To je moc daleko. Ale naštěstí se to povedlo. Ty vole, to je štreka. Zkusím tam dotlačit ještě ten metr. Ještě ten metřík tam zkusím pustit. Počkáme si, až pán na vrchu vypustí umyvadla a dřezí a tady tyhle ty věci spláchne záchody. Uvidíme, co tady povalí. No jo, tak už to jede. A to je nic moc teda. Čekal jsem větší fičák. Nešmere, jenom ne teplo, hlavně, studeno. Teďko naráz jsem pustil. To jo, studeno doufám, že jo, že se mě tady z toho páří trošku. Možná vystrčil jsem pustil. No, žádné velké prout teda, čekal jsem od toho větší zázrak. Já se dopadá, kolik tam mám vody a projedu to, více já tam můžu tak maximálně pustit ještě to, co mám tady ten metr a hotovo, jo, to jsem, jo, na jedné zakázce jsem taky takhle využil, ale penzion a měli vsák a vlastně štreka jak kráva, taky nějakých, já nevím, asi 40 metrů, ale tam teda nebylo vidět, kam ta hadice dolezla, tam se to prostě v určitým bodě zastavilo a hotovo. Tak to si tam možná budete, ale vám to zřejmě nevadí. Já zkusím, tak si můžu ještě popoleze ten metr. Tam to vyšlo akorát tady z toho. Jo, já jsem si to myslel, protože... Jako... Někde teda na kraju, ale Ne, tady to je v pořádku. No ještě ne úplně, to by dělalo větší virvál. No, ale jakože už je blíž. Ale jo, švihá to sem paprskem. Jo, protože to jsem právě chtěl vidět, že se vyloženě čeří hladina, protože to má ten přední paprsek. Takže jo, dobře plný bordelu. No, tak se podívejte na ten vršek, to je samé tukanec. Jo, ty bílý kusy, to je samý tuk. To by bylo dobré asi použít nějaký biobakterie nebo něco takového, ať se to rozpustí. Jako tady v té šachtě, že? No jasný. Nalít tam bioenzym nebo něco, co to prostě to nezmizí samo. Jo, to musí něco zežrat, nebo to musíte vybrat, nebo já nevím. To vezmeme do? Ne, rozpustíte tak jako do těch čističek, nebo tady do těchhle se dělají bakterie, že jo, který to, biobakterie, bioenzym a tady tohle. To do toho nalijete a to vám pomůže s tím tukem. Oni se tím živí, jo. Nic, jdu to stahovat zpět. Ale je krásně slyšet tryska. Jo, mám stažených pár metrů a je to slyšet. Nic víc pro vás udělat nemůžu. Kameru nedostanu tak daleko, to neutlačím ani náhodou a... Jo, mělo by to teď být průchozí. Jak moc dobře nevím, ale je to průchozí. No a je to teda štreka jak svině a mastný. Podívejte se, jak je to mastný, jo. To je nechutný. Fuj, Tajxel. Jsem v životě neviděl takhle mastný potrubí. Za poslední týden. Jak dlouho to tady funguje, ten barák? Deset let? A jo, takhle, jo, tak je možný, že tady byla kuchyň, že jo? Ale myslím jako v tom penzionu, že byla kuchyň. Vývařovna. Ale každá parta měla svou. No, tak teď mám stažených prvních 25 metrů, jo? Tady je spojka. To je mazec. No, já to ještě minimálně do půlky projedu tryskou. Tady je vidět, že tady je tuk nasedané. Reverzní, jo. V podstatě, no, reverzní trysko. Tady je to plný tuku.
Vy si podívejte, co tahám ven. Hele, pojďte se podívat, jak je to bílý. To je masakr. Ta hadice nedá ani udržet kurva v rukách. To je prostě masakr. Pičo. Tak to jsem teda neviděl ještě, takhle. Takhle mastnou hadicu jsem ještě v životě neměl, takhle moc. Ty vole, já se bojím na ten naviják šáhnout. Pičo. To jsem ještě neviděl. To je teda ekelhaft. To je teda ekelhaft. Ty krávo. No nic. Ty pičo. Fujky. Vlásky fujky a tak fujky. Já tam dám jinou trysku a pojedu to ještě jinou tryskou. To je teda ekelhaft. Takže fekálnici vyzkouším tady tu trysku. Uvidíme, to má pohon a rotační dopředu. Ale to neobsáhne asi celý potrubí. No, prostě uvidíme. Já si myslím, to potrubí je tak velký, že v tom nebude mít tah. Mastňák, tyjo. A jako fest, no. Fest mastňák. Ne, to nemá tah. Takže dáme reversku a je to. Moc velký potrubí, moc velký. Barů a jedem. Teď to vytáhneme ven a doufám, že to bude dobrý. Ta hadice.
To není obyčejné tuk, tohle to je humus. Vypouštím zbytek vody z nádrže. Hotovo. Hotovo, víc pro vás udělat nemůžu. Nám to stačí. Takže v fekalnici, já mám hotovo, dar na další zakázce.